Konec je jasný. Mohl jsem zemřít. A to tím, že jsem dostal infarkt, když jsem vážil 126 kilo. A než jsem se dostal ke 126 kilům, tak jsem se poměrně dobře k tomu propracoval tím, že jsem jedl. Hodně jedl, potají jedl a prakticky všechno jsem, nebo hodně věcí jsem řešil jídlem. To, že mi jídlo takhle vstoupilo do života, to jsem si právě uvědomil až poté. Předtím člověk ani nepovažuje, že by mohl být na jídle nějakým způsobem závislý do té míry, že by nedokázal zvládnout, kolik toho jíst, kdy jíst, jak jíst, kdy už je toho moc. Vítejte v našem virtuálním studiu. A když už mluvíme o jídle, tak v restauraci. Dobré restauraci. O, děkuji. Závislostí je hodně. Třeba závislost na alkoholu, nebo na drogách, gamblerství. Ale závislost na jídle je specifická. Je specifická tím, že se nedá abstinovat. Protože jíst se prostě musí. Klíč otvírá sklíč, trest dva. Rukaž má trava, už poklad vyndává. Teďko máme hosty, kteří přicházejí do restaurací jíst to jídlo i s nějakým očekáváním nějakého zážitku. Tak v minulosti lidi jedli hlavně proto, aby neumřeli. No. Potřebovali přijímat nějakou potravu, tak tady z toho důvodu jedli a postupně se to vlastně vyvíjelo od těch královských hostin až po ty jakože běžní lidi, kteří začali mít zájem o to jídlo a začali si vlastně daleko víc užívat. A není to až tak dlouho, já to třeba vím od své vlastní babičky, kde oni prostě ten jídelníček byl strašně prostý. Že jo. Oni pekli jednou týdně chleba, vařili si v podstatě akorát polívky, jedli to s tím chlebem, hodně brambor, maso bylo jenom občas a jenom málo kdy se stalo, že by si sedli ke stolu a říkali si, a teď se těšíme na to jídlo, protože to bude ten velký zážitek. Ale prostě jedli proto, protože věděli, že musí jíst, aby prostě přežili. Tak to je on, bonbon, co s ním, no tak ho s ním i závím a harlekin. Pak dáme se cmín, ptám se ruka zatím, loupe mandle z pochutin. Já se zabývám těmi poruchami příjmu potravy mnoho let a vlastně podobnost těmi závislostmi se dost často nabízí a hodně je v posledních letech diskutována. Poruchy příjmu potravy dneska jsou chápány jako takové spektrum. Na jedné straně toho spektra jsou anorektické pacientky, které jsou velmi vyhublé a vlastně kromě toho nejedení vlastně nepraktikují žádné další třeba aktivity ke zbavení se nadváhy a v podstatě nemůžeme říct, že by se tam dalo mluvit o tom, o nějaké závislosti jako takové. Na druhé straně toho spektra vidíme bulimické pacientky a pacientky, které se, nebo pacienty, kteří se přejídají. Přejídají se tak, že v té klasifikaci je to popsáno jako psychogenní přejídání ve dne, nebo také je noční přejídání, které má své charakteristiky. A tam už můžeme častěji mluvit o podobnosti se závislostí, ze závislostí na jídle, i když tak toto v klasifikaci současné není. Thank you.
jsem ani nikdy nevěděl, co to je být hubený, protože prožil jsem takhle dětství, pubertu, do práce jsem nastoupil. Prostě obezita nebo nějaká nadváha byla vždycky pevnou součástí mého života. Poprvé jsem si uvědomil, kdy je dobré zhubnout ve svých 25 letech, kdy jsem odešel z práce docela cíleně, přesně sám, bez nějakou dohledu, jsem zhubil poprvé 35 kilo, což je úžasný výkon, člověk byl za to neuvěřitelně šťastný, plácali mi lidé za to jako po zádech a bylo to úžasné, ale v 25 letech, když člověk zhubne docela rychle, asi během půl roku, tak jsem poměrně, cítím to dneska tak, že jsem neunesl tu změnu najednou toho životního rytmu, protože se změní okolí, vnímání okolí a nakonec si myslím, že s prvními, řekněme, nějakými drobnými neúspěchy nebo ne moc šťastnými chvílemi, tak člověk měl chuť kdyby vrátit se zpátky k tomu, co má nejradši, a to bylo jídlo. Příjmu potravy obecně jsou spojeny s tím, že člověk má nízké sebehodnocení, má třeba rozpor mezi tím, co si představuje od života a s čím je v životě spokojený, a má tendenci řešit zkratkovitě nějakým jiným způsobem než nějakou prací na sobě své problémy. Jako rizikově můžou být skupiny, které mají zvýšenou úzkostnost, které nedokážou adekvátně řešit své problémy. Dalo by se říct, že to je takový maladaptivní způsob zvládání problému. Jeden z maladaptivních způsobů. No a samozřejmě, že tam vlastně hraje roli to, jaké stravovací způsoby viděli v rodině, v jaké se pohybují potom společnosti a podobně. Co mě dneska ještě čeká, tak teď budu mít ten salát, k obědu pak nízkotučný bílý jogurt, svačina, bude stačit černá káva a kolik to má kalorií? 3. To je moc, tak jenom půlku. A večeře... Tak z hlediska poruch příjmu potravy je nejzávažnější anorexie, ten restriktivní typ, kdy postupně vynechávají veškerá jídla, takže skončí třeba na konzumaci jednoho jogurtu a jednoho jablka denně. Kromě toho mohou naprosto neadekvátně sportovat a to je může ohrožovat na životě. Anorexie může přecházet z té restriktivní formy do purgativní formy. Ta anorexie má už některé bulimické rysy, to znamená, že ta dívka občas drží diety, ale občas se takzvaně přejí, to znamená, že se normálně nají, ale protože s tím nárůstem váhy není smířená, tak potravu zvrací a to může takto se opakovat mnohokrát za den a ohrožovat jí to na životě. Ta může přejít potom do bulimie, kde vlastně ty dívky ve společnosti na rozdíl od anorektických nepoznáte, protože můžou mít normální váhu nebo lehkou nadváhu a vlastně to všechno se děje tajně. Zuzana měla štěstí, vážné problémy s bulimií a anorexií překonala a teď má půlroční holčičku. Že je její stav už dlouho kritický, nedokázala sama před několika lety rozpoznat. Když už jsem nemohla chodit, nemohla jsem nic, skončila jsem v nemocnici na kapačkách, tak pak teprve mi došlo, že se asi něco děje.
Návrat do normálního života trval 3 roky. Určitě jsem byla strašně náladová, měla jsem v té době obrovský problémy ve vztahem s partnerem, ve vztahu s rodičema. Ty nejbližší jakoby jsou málo citliví, protože ty si toho často všimnou jako poslední, že si toho všimne učitelka ve škole, při tělocviku, kamarádka. Anorexie a bulimie má celou řadu nejrůznějších příčin, ale často stojí za nemocí i vlastní rodina. Tlak na výkon, školní a pracovní výsledky, důraz na vzhled nebo diety rodičů. Problémy s tím vším spojené si dívky jako únikovou cestu zredukují pouze na kontrolu nad jídlem. Je to věc, kterou já můžu ovládat, když prostě nic jiného v tom životě nefunguje. Podle statistik v Česku ročně skončí s anorexií v nemocnici kolem 500 pacientek. My vlastně přesně nevíme, jak poruchy příjmu vznikají, ale víme, co jsou to rizikové faktory. Jeden z rizikových faktorů je to, že člověk patří k nějaké rizikové populaci. A ta riziková populace, si dokážete představit, může být tak, kde vlastně na tom těle ještě více záleží. Takže když si to tak představíme, tak to můžou být nejspíše modelky, herečky a ženy a dívky, které se vlastně snaží uplatnit v této oblasti. To znamená, že na tom, jak vypadají, závisí jejich kariéra. To je jedna oblast. A druhá oblast jsou vlastně sportovkyně. Tam také vlastně je velice těžké udržet tu správnou hmotnost na tu největší výkonnost. Vlastně mě tak napadá závislost na alkoholu, závislost na drogách, závislost na automatech. To řeší kdekdo. Ale závislost na jídle, to nikdo neřeší. O, že se to nedělá, já dobře vím, do zítřka to vydržím. To jsem sloustil prakticky podruhé na stejnou váhu a ještě o pár kil víc. Nicméně tam už to mělo první zdravotní dopad, protože jsem skončil se žlučníkovou kolikou v nemocnici. A samozřejmě přišla velmi radikální dieta, to znamená podruhé hubnutí kolem 30 kg. Vyvrcholilo to operací žlučníku, která dopadla ve finále dobře. Odešel jsem z nemocnice a prakticky v tu chvíli zdravotní s ním řekl, že jste úplně v pořádku a můžete vlastně zpětně žít, nic se vám moc nezmění. Vrátit se zpátky do těch kolejí byla opět stejně silná a stalo se úplně to samé. To znamená klasický jojo efekt a propadnete tomu a sloustnete znovu. Celé měsíce jsem pracoval na tom, vlastně abych se dostal zpátky na tu váhu, ani je tak vědomě, prostě jenom člověk už to bral jako realitu, jo? Že už tím je prostě zžitý. A bohužel to už jsem odnesl tím, že jsem skončil na jednotce intenzivní péče s infarktem. A to byla teda dost jako už velká rána, protože to je regulární balanc mezi životem a smrtí. A od té doby do teďka, což je nějaký rok a půl, prakticky se snažím. Opravdu se snažím žít prostě s jídlem, ale to jídlo má skutečně tu roli toho, že na něj myslím dnes a denně. Jako držení diety je taky permanentní myšlení na jídlo, ale tohle už je kdyby doživotní dieta, doživotní kontrola. Dnes vlastně si udržet v dnešní společnosti normální stravovací režim, normální zdravou váhu, hmotnost, bez nějakého zběsilého dietního chování je velice těžké. Představte si, co jsem měl dnes po obědu. Představte si, co jsem měl dnes po obědu. Knedlíky se zelím kyselým. To koukáte, to jsem měl dnes po obědu. Klasický den vypadal tak, že jsem se ráno zbudil s představou, že dneska začnu hubnout. Že dneska to přestanu, dneska s tím skončím.
To znamená snídaně, která většinou byla, řekněme, zdravá, člověk si dal mysli a s jogurtem a byl přesvědčený o tom, že ten den to zvládne. A potom přijde práce, nějaké první, ať už to jsou konflikty nebo úspěchy, to je jedno, to jsou takové drobné věci a je to taková ta chuť utéct od toho denního nějakého rytmu nebo od té rutiny. A začne to tím, že tady se někdo objeví oplatka, tak si člověk zobne, je to takové to zobnutí. To je dopoledne. Potom přijde regulární oběd a to má člověk pocit, že když jde s přáteli na oběd, tak si prostě vyjde a že se potřebuje najíst. Výběr jídla je přesně další věc. Jdete po chuti, takže ta nabídka není nějak vás široká. Jak zloděj klikou hlučnou, tiše pohnuto jsou kousky, co mě nesklamou. A potom přichází odpoledne, kdy taky má člověk chuť zobat, ale nejkritičtější období je zákonitě večer. A v mém případě se to vždycky projevilo tím, že když jsem odešel z práce, tak má, jak kdyby, měl jsem vždycky pocit, že co teď budu dělat, protože najednou jak kdyby skončil celý ten denní rytmus, ve kterém se člověk nějakým způsobem aktivně spolupracoval, byl takový aktivní, tak potom jdete městem a najednou tady si něco koupíte a tady si koupím další věc a tak to potom pokračuje, že dojdete domů a ještě si uděláte nákup a ještě doma to potom sníte a najednou se může stát, že člověk jenom mezi třeba 7. večer a 10. večer snědl toho tolik, co za celý den. A nebo dvakrát tolik a je to většinou takové to pohlazení prostě. Hodně lidí má problémy s tím se prostě odepírat sladká jídla, speciálně tu čokoládu. A ostatní takový ty neúplně, nevím, jestli to jsou závislosti, ale spíš bych, co já se setkávám, spíš bych řekl neúplně zdravý stravovací návyky, který pocházejí nějak z dětství pravděpodobně, kdy prostě člověk si na něco zvykne a ať dělá, co dělá, tak prostě to už má nějakým způsobem zakódovaný v tom svém podvědomí, že tady ty jídla vyhledává. Cukr funguje stejně jako drogy. Z kvalitativní perspektivy na něj můžeme nahlížet jako na drogu, alespoň podle jeho neurochemických a neurobiologických účinků. Vědci testovali účinky cukru na organismus krys. V několika týdenních cyklech jim podávali napřed jen sladkosti a pak zas jen obyčejné jídlo. Na jejich chování a prožívání měly změny stravy obrovský vliv. Napřed jsme krysy krmili velmi chutným jídlem. Když jsme jim nasadili přísnou dietu s menším obsahem kalorií a méně lákavou stravou, ztráceli motivaci a začali jíst méně. Navíc se u nich projevila úzkost a objevily se dokonce i klasické abstinenční příznaky, jaké známe u lidí i zvířat, pokud jim odejmeme návykové látky. Jak je to možné? Cukr a pak jeho odnětí způsobily změny v části mozku zvané amygdala, která je zodpovědná za prožívání slasti. Když zrovna trpěli cukrovou deprivací, několikanásobně se u nich zvýšila hladina hormonu, který v mozku reguluje stresové reakce. Ta znovu poklesla, když dostali svůj příděl cukru. Vědci jim začali podávat látku, která blokuje uvolňování tohoto stresového hormonu. Krysy se uklidnily a znovu jim začala chutnat normální strava. U lidí rovněž proběhly studie, které dokazují, že tato látka významně redukuje úzkost a nepříjemné pocity, jinými slovy abstinenční příznaky, a také zmírňuje závislé projevy v chování. Problém je, že u lidí způsobuje tento blokátor selhání ledvin. Vincenzo Campanelli, který už 30 let léčí u lidí poruchy příjmu potravy, jako je bulimie nebo mentální anorexie, tvrdí, že mnoho lidí se ke konzumaci sladkostí uchyluje ve chvílích, kdy jsou ve stresu, nešťastní nebo v depresi. Cukr jim dodá energii a zároveň je uklidní. V té chvíli lidé zažívají něco jako orgasmus. Je to taková touha, že prostě nedokážou odolat. Cukr má totiž přímý dopad právě na amygdalu, kde dokáže potlačit nepříjemné pocity, včetně stresu, úzkosti a negativních emocí. Ne každý si je ale schopný uvědomit, že i tudy může vést cesta k závislosti. Jednoho dne možná na obalech od sušenek, čokolád a na dveřích cukráren uvidíme podobné varování jako na krabičkách cigaret. Někdy se mluví o závislosti na jednotlivých
druzích potravin. Tak jako je fobie z nějakých druhů potravin, tak může být preference tak výrazná, že bychom mohli o ní mluvit jako o závislosti. Tak nejčastější je to závislost na čokoládě, to je vlastně takové v populaci známé, protože to vlastně vyvolává také ten reward, pozbuzuje ten reward systém, který vlastně vyvolává takový pocit slasti a konejšení těch negativních emocí. Taková ta posedlost s dalšími látkami, to může být posedlost látkami, které nás třeba povzbuzují, jako je káva. Dost často mladí lidé zneužívají třeba například Coca-Colu, vyhledávají pro povzbuzující účinky, ale dlouhodobě je to také nebezpečná závislost, nebo tedy zneužívání i vzhledem k tomu nárůstu hmotnosti. A pak jsem slyšela ještě o nové závislosti, hlavně u mladých lidí, a to je závislost na energetických nápojích. Máte pocit, že chcete utéct a přesně utečete k tomu jídlu. Modlíte se na to, že až to skončí, tak si dám tu odměnu toho prostě jídla. A tak bych to asi popsal. Že uprostřed úplně něčeho jiného, co se týká práce nebo úplně jiné činnosti, tak člověk, když se mu to jak kdyby nehodí, co je zrovna teď kolem něj, tak jak kdyby uteče v těch snech a k tomu jídlu například a potom má chuť prostě si to samozřejmě splnit, naplnit a jít za tím. Poměrně, řekl bych, jako slepě. Bez nějakých zábran. Navíc jídlo vypadá jako velmi nevinně, takže vlastně nikdo z okolí nikdy nepozná, že třeba to děláte pětkrát za den. A počítáte s tím, že to je kdyby tajné. A ono i v tom je něco lákavého, že jako není to nezákonné, není to prostě neslušné, takže člověk to dělá a kupuje si tady dobrotu, tady to zapíjí kolou a ta skladba potom se sčítá do neuvěřitelných jako rozměrů. Představit si, co jsem doopravdy snědl za týden, tak to bych teda fakt nechtěl. Jo. O, že se to nedělá, já dobře vím, do zítřka to vydržím. Tlusté myšlení, příklad. A velmi krásný je, když je člověk hubený a byl jsem hubený a šel jsem na diskotéku. A najednou se vedle mě objevil kluk, který mi řekl regulérně, že jestli nechci do držky. A to jsem se na něj díval. A divně, já jsem říkal, proč někdo jenom přijde takhle z ničeho nic a chce se mnou být. A vůbec jsem to nechápal. Protože když člověk má 120 kilo, tak si nikdo jen tak do vás jako nepustí. Ale pokud máte 80, tak vypadáte vlastně jako docela střízlík. A tam už se asi spousta lidí jako do vás troufne. Samotná tloušťka je neuvěřitelná ochrana a obrana před světem a před okolím. A je to nějaký val, kdy člověk nepustí lidi dovnitř. A takové maskování hodně velké. Ta hlavní odlišnost od ostatních látek je, že ty látky většinou můžete ze svého života vypustit, zatímco jídlo vypustit nemůžete. Takže ten důsledek pro léčbu je daleko horší, protože my ty lidi nemůžeme jim zakázat jíst, ale musíme naučit jíst s mírou. A to je samozřejmě daleko těžší než abstinence od návykové látky. A samozřejmě taky rozdíl je v tom, že to jídlo tím, že není tou společností považováno za škodlivé, tak vlastně je to látka, kterou vám ze začátku nikdo nepředhazuje jako něco nežádoucího. Takže dobrou chuť. Gnocchi alla Fiorentina.
filé, hovězí flak, foie gras, citronový sok.